Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu Pod tribunou. Moje jméno je Tomáš Vobořil a stále platí, že jsem spíš movie maker a tvůrce videí. A proto, jelikož se tady vlastně bavíme hlavně především o sportu, tak společně se mnou je tady Martin Kovařík, který tomu sportu přeci jen trošku lépe rozumí. Dneska máme výjimečný díl. Ten díl je výjimečný proto, protože za prvé tady máme ženu a za druhé není to z oblasti ani fotbalu, ani hokeje. Martine, kdo k nám dorazil? Naším dnešním hostem je totiž opora DHK Baník Most a bývalá reprezentační brankářka v házené Dominika Píšová, kterou si fanoušci ale mohou pamatovat spíše s jím příjmením za svobodná Dominika Milnerová. Ahoj. Ahoj. Vítej, pro nás je to úplně něco novýho, zatím jsme tady měli teda chlapy, ale Martin má na tebe důležitý dotaz hned na začátek. Stihla si oslavit desátý titul, ke kterému ti samozřejmě my chceme moc pogratulovat, protože měli jsme tu olympijský vítěze, mistry světa a tak dále, ale určitě jsme tady neměli desetinásobnou mistryni nebo mistra České republiky. Takže velká gratulace. A jak to bylo s so oslavama teda? Moc děkuju, tak oslavy byly dlouhé, ale, ale, už je to pár dní po titulu, takže uh, už je to všechno zase se navrátilo do normálu a, a, a oslavy proběhly skvěle. Byly několika denní, ale, ale, už je to za náma. A na to jsem se chtěl zeptat. Já jsem si říkal, takže potřebujeme základní údaje. To znamená, kolik dnů se slavilo, kde se slavilo, <laughs> jakým způsobem a zda u toho byli třeba i striptéři. <laughs> tak slavilo se všetně po zápase, potom, potom, jsme se přesunuli v mostě na resl, takže slavili jsme potom v lese. A <laughs> jestli to tam znáte v mostě, tak, tak je, to, je to taková hospoda, hospoda v lese. A potom jsme se přesouvali do centra mostu a slavilo se potom i druhý den, takže v neděli se pokračovalo, máme takovou tradici, chodíme, chodíme vždycky v neděli. v neděli se scházíme v takovém altánku, takže tam pokračuje takový posezení a oslavy, takže jsme to ukončili až, až v neděli pozdě večer. A stává se vám při těch oslavách nějaké jako zajímavosti? No, tak letos, letos se nám stalo to, že protože jsme poprvé měli tu oslavu na tom reslu v Mostě, tak tam je i koupaliště, takže naštěstí teda bylo vypuštěné takže nikdo, nikdo, ve vodě v bazénu neskončil, ale, ale vyzkoušeli jsme si i, i, ty i klouzečky. No. Já si pamatuju, Resl tam totiž nahoře, hoře, uh, oni tam jezdívají i závody na kolech občas. si, že, a jestli se nepletu, Resl ten lesík vlastně je i kousek od závodní trati, co tam je, že ano? Je to kousek, no. je tam kousek je vlastně autodrom a, a na, na, Reslu jsou různý single tracky a jezdí se tam na kolech, takže uh, je to takový vlastně kopec v mostě a, a chodí tam hlavně lidi na procházky a sportovat a nějaký nápad, ale pojďme si ukrát nějakou formulku, jdeme si zajezdit. <laughs> ne, tak to naštěstí takovýhle nápad nikdo neměl, tam to, to proběhlo to docela v klidu. <laughs> <laughs> ale uh, už desátý titul teda. Desátý. Je to v řadě, anebo? Je, je tam jedna, to jedna meze, meze Ne, ne, ne je tam jedna chybička, jedna chybička loni, kdy, kdy vlastně, uh, se nám vyhrát nepodařilo. Loni to byla strašně těžká sezóna, měli jsme hodně zranění a, a, a nesešlo se to, takže jeden, jeden rok je tam pauza a jinak od toho roku 2013, myslím, kdy byl první titul, tak s tou jednou pauzou doteď. Mm -hmm. A ne, neze všednilo. Vám už to oslovování toho titulu? Ne, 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 určitě ne, to, to se nikdy neomrzí. To je, každá oslava má nějaký specifikum a, a vždycky se tam stane něco jiného, takže každá, každá oslava, každý titul je pro mě uh, strašně vzácný a, a strašně, strašně jsem si to uh, užila celou tu sezonu, takže uh, jsem ráda, že, že to letos dopadlo a, a, a získali jsme ten vytoužený desátý titul pro, pro klub. Mě možná zajímá, kde se hrálo finále? Bylo to v Mostě nebo? V Mostě se hrál odvetný zápas, ten poslední. No. Ten poslední, kde teda nakonec to se že ukázali, to, že jste že to to Co fanouškovská základna? Jak ta oslova? Oslovovala s váma? Nebo jste řekli, ne, nechte nás být, teď na resl? <laughs> ne, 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 byli tam fanoušci, tam byli s náma, byli tam vlastně sponzoři, byli tam fanoušci, takže byla to otevřená společnost a, a bylo to skvělé, bylo tam strašně moc lidí, takže jsme si to, jsme si to všechno s fanouškama moc užili, protože uh, fanoušci jsou, jsou pro nás strašně důležitý a i celkově to finále finále bylo, bylo, bylo skvělé, protože vlastně byla vyprodaná sportovní hala, což už se nám docela dlouho nepodařilo naposled, asi právě někdy na začátku, když se to tady začalo rozjíždět, tak Vlastně při finále Challenge Cupu si myslím, že byla naposled sportovní hala vyprodaná a teď, teď v sobotu tam zase bylo vlastně 13 diváků, takže bylo to, bylo to jako fantastický a, a, moc jsem si to užila. Já to jsem se chtěl zeptat právě, kolik je tam ta kapacita, takže nějakých těch 13. Takže 1300. těch nějak okolo těch 13. No to může být ale krásná atmosféra potom teda. Bylo to skvělý bubny, ale nebyli to jenom naši fanoušci, musím říct, že, že i fanoušci Kinžvartu dorazili v hojným počtu a, a přispěli k té k skvělé atmosféře, takže si myslím, že to bylo v finále se vším všudy. To, to bylo hezký. No a Martin nikdy zjistil, že tedy uh, máš i vztah uh, k fotbalu, jelikož my jsme tady na fotbalovém stadionu FK Teplice, tak ty si tady prý občas i nikdy zastavíš. Jo, jo, já mám strašně ráda všechny sporty já, a sleduju, sleduju všechny sporty a, a fotbal, hokej, uh, mě strašně baví, takže já, když mám čas, tak uh, buď jdu do Litvínova na hokej, anebo, nebo tady právě do Teplic na fotbal. takže... Párkrát jsem se tady zastavila letos na pár zápasech, Samozřejmě, nevyšlo mi, to, nevyšlo mi to na všechny z časových důvodů. Teď bohužel teda v neděli, v neděli jsem tady nebyla, ale. ale to ale, se oslavovalo to. To, to se ještě, ještě, pokračující to ještě oslavy, ještě pokračovaly ty oslavy, takže to jsem nestihla, <hý> ale uh, jinak párkrát jsem tady byla a fotbal mě strašně baví a, a jsem ráda, že že kluci z Teplic měli letos taky velmi úspěšnou sezonu a ještě doufám, že, že jim toho víkendu vyjde. A sleduješ fotbal třeba i v televizi, nebo vyloženě to máš ráda jako fanouškovský, když jedeš přímo na ten, na ten stadion? Mám to ráda i v televizi, sleduju vlastně i fotbalové zápasy, takže, takže chystám se na finále Evropské ligy koukat určitě, to je vlastně dneska. A, takže koukám na fotbaly v televizi, koukám i na Českou ligu, i na zahraniční ligy na anglickou většinou ligu nebo ty evropský, evropský soutěže. Takže sleduju všechno, co se dá a co stíhám teda. No. A tady se možná zeptám, to je docela, doc, doc, jako důležitý pont. Uh, ty vlastně chodíš na ty nejbližší sporty, nutně to nemusí znamenat, že jim fandíš teda. Fandím, fandím. Takže fandíš Litvínovu a ve fotbale Teplicím. Fandím Litvínovu a, a, fandím ve fotbale Teplicím. Jsem, tady pocházím z regionu a jsem se vlastně narodila v, fustí nad Labem a, a vlastně celý život tady bydlím, takže fandím regionálním týmům. A říkala jsi, že máš ráda všechny sporty, tak co ještě sleduješ všechno? Tak nejvíc teď asi cyklistiku v poslední době, to mě začalo strašně bavit, samozřejmě ta cyklistika je časově hodně náročná, na, na i to na to sledování, uh, takže to si tak jako pouštím po nocích, když, když se dá, takže uh, teď, zrovna, teď zrovna samozřejmě sleduju Pugačara na, na Džiru uh, a těším se na Tour de France, takže uh, cyklistika mě hodně baví. Možná u té cyklistiky, když máš rád ty sporty, děláš teda i nějaký ty jiný sport jako cyklistiku a podobně? Já jsem v posledních letech začala hodně běhat, vlastně, takže co se týče těch ostatních sportů, tak asi nejvíc to běhání. Uh, mám takový sen, takže uvidíme, jestli vyjde, nevíde, snad dopadne, nevím, jestli ho mám zmiňovat nebo nezmiňovat. To záleží na tobě, jestli se bojíš. Bude, <laughs> bude to závazek potom. Ano, to, to je závazek, fakt, možná to může pravda, i pomůže ale... se dokopat. K tomu. A je pravda, že, že to, že, no. proč ne, tak chtěla bych si zaběhnout maraton, takže bych chtěla začít trénovat, trénovat, na maraton. Už mám pár vlastně půl maratonů a takže teďkon, až teď zase skončím kariéru házenkářskou, tak bych se chtěla vydat tady tím směrem a, a jednou si zaběhnout maraton. To jsou docela zajímavý sny. Tak půjdeme od začátku teda. Vezmeme to od začátku. My jsme trošku to tady teď zabrousili <laughs> už do, to do toho všeho, co nás čeká, <laughs> ale uh, vezmeme to od začátku. Tak uh, já jsem se dočet, že tvým prvním sportem, ale původně nebyla házená, že to byl hokej. Já jsem vlastně, začala jsem s hokejem, to jsem vlastně hrála v Děčíně, protože v Ústí nad Labem nebyl, nebyl vlastně dívčí tým, takže jsem dojížděla do Děčína. Uh, ale uh, bohužel ty podmínky na ten dívčí hokej v té době uh, teď už se to možná trošku zlepšuje ale v té době co já jsem začínala tak nebyly úplně ideální my jsme vlastně měli tréninky strašně pozdě večer protože ten stadion byl byl narvaný k prasknutí a a, a je tam hodně těch kategorií takže takže ten dívčí hokej byl trošku jako odsunutý na druhou kolej Uh, což je pochopitelný, takže jsme měli tréninky strašně pozdě večer a, a byla jsem ještě malá a teďka mě tam vlastně uh, musel, musel vozit. Takže to bylo strašně takový náročný, jak jsme si z, s rodiči vlastně řekli, že, že zkusíme se pohlínout po nějakém jiném sportu. A, a hledali jsme teda sport, ve kterém je brankář, protože uh, brankáři mě vždycky odmala fascinovali a, a chtěla jsem všude být v ráně, ať už to byl hokej, fotbal. A tak nakonec s chodou náhodně Monka vzala na házenkářský trénink a vlezla jsem do brány a tam jsem zůstala a začlo mě to bavit. Já se možná ale nejdříve zeptám, my jsme tady měli už nějaký, některý hokejisty teda, když to tak řeknu celkově, ale naposledy tady byl Nikolas Hlava, útočník Litvínova a já jsem se vlastně ptal na samotném začátku, moje představa jakožto rodiče je, že když dítě pošlu uh, hrát hokej, tak ho musím za něco vlastně stresat, protože tam dostávají neskuteční gardy, takže jsem se chtěl zeptat, co si prováděla rodičům ty, že ti nejdříve přihlásili na hokej? No já nevím, já jsem, myslím, že jsem byla docela hodný dítě, tak jsem jim, jim asi nic moc neprováděla, ale já jsem si to vybrala sama. Já jsem, uh, tak já jsem takový ten uh, ročník, kdy pro mě Nagano byl top a, a Dominik Hašek byl, byl, nejlepší brankář na světě v tu dobu, v té době. A, a takže jsem sledovala, sledovala jsem vlastně NHL a, brankáře v NHL a pro mě vlastně v tu dobu, když jsem byla malá, tak existoval jediný sport a to byl hokej. A až později vlastně, jsem přišla na chuť dalším sportům, takže a, ten hokej jsem si vybrala sama. No. A s tou házenkářinou si začala teda v kolika letech? V devíti. V devíti, v devíti mě mamka vlastně v devíti letech mě mamka poprvé přivedla a, do sportovní haly v Krásném březně v Ústí nad Labem. A jak se to vůbec uh, seběhne, že malá holčička si vybere hokej takhle? Měli jste jako třeba, já nevím, rodinný predispozice k tomu, že třeba táta hrál hokej nebo to, protože my třeba to tak máme, brácha hrál hokej, táta hrál hokej, takže já jsem ho taky sledoval, ale byl jsem ovlivněný tím letím, tak ale čím, čím ne, to bylo ne, u tebe? Ne, můj teďka hrál fotbal, ten hrál za ústí, ještě v té době to byla asi arma, myslím, ústí. Tak hrál, tak hrál fotbal. Takže vlastně hokejisty jsme žádný v rodině neměli, ale já nevím, já si myslím, že to je hodně daný právě tím úspěchem v tom Naganu, to vlastně mi bylo nějakých šest let, jak jsem tak nějak začala vnímat a, a byl to opravdu jako velký úspěch a, a nějak se mi prostě začal líbit ten hokej a, a líbilo se mi, jak jsou ty, ty brankaři v tom hokeji oblečený, jak mají prostě ty betony, tu masku a, a, a že tam jsou tak jako mimo to dění a sami, takže nějak, nějak mě fascinoval ten hokej víc, no. A já si teď říkám, jako ty holky většinou si říkají, ah, chci být tenistka, podívej, tam má ty šortky, to vypadá dobře. To je to úplně jiný případ, jo, prostě ideálně se zakruju, jak jen to jde, to znamená potřebu pořádný betony, širokou hokejku, no, ale helmu. Pak, pak, přijdeš na tu házenou a tam jako vlastně musíš čelit vlastním tělem to, tě, tomu, tomu, tam už nemáš tady ty chrániče, tak jaký to bylo vystřízlivění po tom házenkářský bráně? Tak já si myslím, že v tom hokeji, když má ten brankář ty chrániče, že, že, to je furt horší s tím pukem, že, že je furt jako víc ohrožený než, než v té házený. přece jenom sice nemáme žádný chrániče, nebo máme chrániče na kolena třeba, nebo, nebo někdo na lokty, ale jinak, jinak vlastně člověk je nic na sobě nemá, jenom tepláky a mikinu. Ale myslím si, že ten míč furt je to takový jako zkousnutelnější než ten půk. Takže myslím si, že, že furt ten brankář, když v tom hokeji, i když má tu výstroj, tak furt je na tom hůř. A v tom hokeji si začínala asi říkala, v těch devíti letech. Ne, v šesti, ne? Nebo v kolik asi? Uh, Potom hokej na jsem, ne, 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 pardon, já jsem myslel házen, házenou. Hokej jsem jsme... začala někdy v sedmi do těch devíti a v devíti pak jsem se přesunula na tu házenou. Mně teď jde o tu házenou vlastně. A v devíti letech. A my víme, že všeobecně u sportu, jako třeba právě hokej nebo fotbal, tam už začínají brzo, pokud chtějí v něm uspět. Devět let, je to pozdě nebo je to ještě furt stále jako dost času? Já si myslím, že je to ještě dost času, pokud to dítě předtím má nějakou třeba průpravu sportovní nebo, nebo dělá jiný sport nebo běhá venku s kamarádama. My jsme ještě ta generace, která byla furt venku a běhali jsme, lezli jsme po stromech, když jsme byli malí, takže hráli jsme různé sporty, kopali jsme si na plácku venku, takže já si myslím, že pokud to dítě už má nějaký pohyb, od mala, tak není určitě pozdě začít kolem těch devíti, že u té házení je to, je to v pohodě. Tam Člověk už hází od mala a narodí se jako házenkář. Je pravda, já jsem taky házel spoustu věcí, kamínky do vody a tak. Právě, no. A jak se ti teda nakonec zalíbila házena? Nebylo to třeba, že jsi protestovala, ne, až jsi zpátky na hokej? Ne, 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 já jsem si hned vlezla do té brány a, a ten brankář je ve všech sportech podobný a, a vždycky je tam ten základ chytnout nějaký ten míč nebo půk nebo, nebo něco, takže nějaký ten předmět, takže uh, to chytání je tam, je tam furt stejný, takže mě se házená se mi začala líbit a, a, a začala se mi líbit čím dál víc, co jsem jí vlastně hrála, ale pro mě opravdu byl základ to, že můžu něco chytat, takže, uh, takže uh, já jsem si Hazenu oblíbila hned a začalo mě to bavit a strašně mi to chytlo a, a vydrželo mi to do dneška pořád chytání, chytání miluju a, a budu, i když, i když teď končím už kariéru. No. Já jsem ti říct, jakožto to like, jsem si všiml jedné věci, o které se dost jako mluví, že brankáři, golmani jsou dost specifická skupina lidí. Asi... Ho, ještě levý křídla. Voky levý křídla. Vázený ale... leváci se říká. <laughs> ale nicméně, uh, třeba on ve fotbale prostě si říká, to jsou, jsou úplně jiní lidi. s ním se bavte úplně tak jako o, jiný. To prostě řekneš, to je Golman. To je Golman a víš o tom všechno. To je Golman a není třeba říkat nic víc. V házenkařině je to taky tak? To znamená, že jste tak... trošku jako jiný než ostatní jako hráči? Taky se to tak říká a určitě, kdybyste se zeptali jako mých spoluhráček, vám, tak vám k tomu něco řeknou a, a řeknou, že, že ty golmani mají takový svůj svět a... A, takže asi by vám to nějak potvrdili, ale já si myslím, že, že a, je to spíš o tom jednotlivci, že každý je specifický a, a má něco. A, a samozřejmě ten, ten brankář a, nebo ti brankaři v tom týmu jsou taková specifická skupina, taková, takový samostatný tým v tom týmu vlastně, protože dost často mm, i v rámci toho tréninku jsou třeba trošku mimo, vlastně celý ten tým mají nějaký specifický svoje cvičení a, a a dělají třeba na tom tréninku je něco jiného trochu, takže je to takový mini tým v tom, v tom týmu. No. A Probíhá třeba, to já vidím hodně u fotbalistů, že samozřejmě golmani mají trošku jinou třeba kondiční přípravu a samozřejmě zbytek týmu vždycky si je dobírá a říká no jo, vy zase nic neděláte a tak. <laughs> tak probíhá to i u vás takhle? Jo, je to takový podobný, ale, ale oni Oni samozřejmě ty hráčky to vidějí trošku jinak. My zase tam máme jiný cvičení a, a samozřejmě potřebeme mít jiný aspekty té hry lepší, takže je to spíš o nějakém postřehu o nějaké rychlosti. Když to samozřejmě ty v v tom poli a hlavně v té házené je to, je to takový dynamický rychlostně vytrvalostní sport, takže oni potřebují mít spíš tu dynamiku, ale samozřejmě musí vydržet hrát i dost minut v tom zápase a, a mají toho asi na víc než než my, i když já zrovna běhání mám strašně ráda, takže já se tomu nevyhýbám tomu běhání. Ale, ale samozřejmě ten, ten trénink je specifický a trošku si nás holky samozřejmě dobírají. Ale tam je možná jako napadá, když si přišla teda do hazen, biznesu, už tak řeknu, <laughs> a rovnou si říkala, já chci být golmanka, anebo si řekla, jo, zkusím si i hru v poli? Ne, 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 já si to pamatuju, jako by to bylo dneska, já jsem hned, hned to vlastně řekla, že, že chci jít do brány, hazenu hrát nebudu, takže... <laughs> takže jsi to ani jako nevyzkoušela? Ne, ne, ne já jsem vlastně hned vzala do brány a nikdy jsem v poli nehrála jenom, jenom při nějaký plážovce nebo nějaký jako sranda mače, tak, tak to jo, ale jinak v žádném vlastně zápase nebo tím tréninku jsem nebyla v poli. Mm -hmm, tak to docela překvapuje, mě by to jako lákalo vyzkoušet si tak dobrý, vím, v bráně oka něco hodit, ale jak je to jako hodit to góla? <laughs> mě nikdy moc jako nelákalo dávat góly, takže uh, mě fakt spíš jako bavilo těm gólům zabraňovat, takže, takže do pole mě to nikdy netáhlo. No. Tak uh, nikdy jsem si to nevyzkoušela. To je hodně Začínala jsi teda v, v Ústí, tak jak to tam postupně se vyvíjela vlastně ta tvoje, ta tvoje mládežnická kariéra? No tak v Ústí jsem teda začala v těch devíti letech a byla jsem tam asi do, do 15 let, kdy vlastně mě oslovili tady trenéři z Mostu protože v Mostě se hrála vyšší soutěž a vlastně i v těch mladších dorostenkách v té kategorii se tady vlastně hrála hrála se tady první liga takže mě oslovili jestli bych, jestli bych nechtěla začít hostovat vlastně tady, tady v Mostě a, a já jsem si řekla proč ne chtěla jsem se dál posouvat a, a zlepšovat takže, a takže jsem se přesunula vlastně do Mostu a, a potom jsem už i přestoupila a od těch 15 let jsem vlastně v Mostě a až do dnes no. A jak to probíhalo vlastně, když jsi v 15 šla do mostu, tak dojížděla si, nebo jak, jak jsi to řešila? Jo, jo, v tu, v tu dobu mě vlastně vozili spoluhráčky, jezdili jsme, jezdilo nás víc a měl jsem tam vlastně starší spoluhráčky, které byly z ústí a, a taky hráli vlastně v mostě už za ženy. Takže ty mě vozily a, a občas mě vozili rodiče, když když třeba spoluhráčky nemohly nebo měly trénink v jiný, v jiný čas, takže někdy mě vozili rodiče a a někdy spolu hráčky, a potom, když už mi bylo 18, tak uh, jsem vlastně dojížděla, uh, dojížděla každý den sama, ano. Jakože už jsi měl vlastně auto a tak? To už jsem pak měla auto a jezdila jsem každý den z ústí do mostu a, a to, bylo, to byly dlouhé cesty. no. <laughs> ono je to sice, sice, sice kousek, ale když to člověk jezdí šestkrát týdně nebo, nebo i sedmkrát týdně uh, každý den, tak. Uh, uh, tak si člověk popřemýšlí, no. Má hodně času. Se, ono se to nezdá, ono to kolik, 50 km to je? Nebo kolik to je? 50 kilometrů km asi, no. My, my vlastně s rodiči v ústí jsme bydleli až úplně v tom nejzdálenějším koutě, až jako na děčín směr. Takže, takže ještě ta cesta vlastně přes celý to ústí, přes celý to centrum ještě vlastně zabrala jako dost času. Ale kdyby člověk bydlel někde na kraji jako směrem, směrem jako klíše a tak, tak je to nějakých 35 minut by to šlo, ale, ale já jsem to jezdila nějakých 45. No. V té době ještě nebyly podcasty. <laughs> a, neby, je a, nebyly všechny dálnice, ještě co jsou teď taky. <laughs> no. Takže to taky ještě bylo to horší. A ono se to nezdá, on si člověk řekne, to tak 50, jako jezdíváme to, tohle to, Ale přesně, Říká, jakmile se to prostě opakuje, to každý den. Nenapadlo ti, že by si třeba právě zařídila teda bydlení jako v Mostě, že by to bylo pohodlnější? Tak já jsem ještě chodila v Ústí do školy, takže takže proto jsem vlastně zůstávala v Ústí a až potom vlastně později, když jsem začala i pracovat, tak jsem se vlastně přestěhovala do Mostu a to bylo někdy 2015 no, rok. A vlastně, když si takhle dojížděla už od těch 15, tak jak to šlo kombinovat se školou? Jak se to zvládala všechno? Jo, dalo se to. Já si myslím, že když člověk tomu dává všechno a, a, a snaží se, a že mu občas i třeba ti, ti učitelé vyjdou stříc, když nemůže být třeba ve škole nebo, nebo něco nestíhá, tak, tak se to dá. Já si myslím, že to studium se skombinovat se sportem dá, když se člověk trošku snaží. Co jsi studovala za střední? Já jsem byla na gymnáziu v Jateční ulici v Ústí nad Labem. A tam byly teda tolerantní třeba ke sportovcům. Ono totiž třeba víme že tady na Teplicku, že třeba máme zpřátelené školy, které tolerují třeba těm hráčům, že potřebují nějaký ten prostor a čas na ty tréninky, tak jestli i oni byli tak jako tolerantní. Jo, určitě, určitě. A, a je to teď i vlastně se to furt posouvá, je to lepší a lepší vlastně, i co se týče vlastně vysoké školy. potom jsem vlastně šla, šla, na web, takže potom jsem studovala vysokou školu v Ústí a a teď jsou různé i studijní vlastně programy a různé individuální plány, ale já jsem se vždycky snažila to nějakým způsobem zvládat i normálně, takže já jsem žádný vlastně jako individuální plán moc neměla, ale, ale vždycky jsem se tak nějak domluvila s těma učitelama a oni mi vyšli vstříc, a, a takže to fungovalo. V rámci studií pak častokrát připadá, přichází taky to rozhodování, co vlastně do budoucna ten člověk bude chtít dělat. Už při těch studiích uh, uvědomovala si, že bys mohla být právě profesionální jako hráčkou a částečně se třeba živit i tím? Už tehdy tě to napadlo, nebo si říkala, ne, já radši do studiu, protože počínám s tím, že já budu muset pracovat? Tak já jsem to vždycky měla tak, že uh, jsem chtěla mít nějakou druhou variantu, nejenom ten sport. Uh, I proto jsem vlastně i při házení pak začala pracovat. Uh, chtěla jsem mít nějakou praxi a, a něco, co budu dělat po té házený, protože ten sport prostě člověka. Za prvý teda házená neuživí a za druhý máte nějaký věkový limit, kdy samozřejmě nelze hrát tu házenou na, na věky. A, takže já jsem vždycky věděla, že, že je pro mě důležitá i ta škola a ta práce, takže, takže jsem vždycky myslela tady na to. A měla jsi nějakou vysněnou práci, kterou by si pak chtěla dělat? Nebo možná už děláš? <laughs> vysněnou práci jsem neměla, ale kromě toho sportu, tak mě vždycky zajímala hodně jako příroda, krajina, a, takže s, proto jsem pak začala i studovat geografii, a, což mě hodně bavilo, a bylo to, bylo to skvělé. A, a potom jsem vlastně s chodou náhod našla práci, kterou dneska dělám a která mě strašně baví. A v podstatě bych i řekla, že to je taková vysněná práce. A můžu se co děláš jako práci? teda? Já vlastně uh, pracuji ve, ve státním podniku, který se zabývá vlastně zahlazováním následku hornické činnosti a, a mimo jiné teda tedy Zero most takže se starám starám vlastně o jezero, o jezero most, co se týče různé údržby, sekání a tady ty věci. Ne, že bych to dělala přímo já, že bych tam jezdila se sekačkou, ale, ale různý plánování a tady ty věci. A, tak to je moje náplň. No. A to je široký objekt, to je hodně, hodně velký jezero. <laughs> je, tam, je, tam, toho hodně, je tam toho hodně a, a je tam spousta činností, co si ty lidi třeba ani neuvědomují, že se tam musí dělat. To, to jezero se musí monitorovat, musí se dopouštět, musí se uklízet, udržovat, čistit. Takže je to, je to strašně, strašně moc práce. No. Je taky zajímavý. Člověk totiž kouká třeba klidně i v televizi. V finále, hazenkářky, a člověk si říká, jo, ty hráčky, ty se mají, ty se musí mít a kolikrát netuší, že vlastně nakonec stejně pro to, aby se uživili, ještě musí nakonec jako pracovat. Možná se jenom zeptám uh, ty holky, se kterými vlastně hraješ, i oni teda nějakým způsobem předpokládám, asi taky ještě mají i nějaký práce. No to jsou většinou studentky, my tam máme teď v Mostě hodně mladý tým, takže většinou to jsou uh, holky, které ještě studují. Uh, ale v, za tu dobu, co já jsem pracovala, tak samozřejmě byly tam, byly tam holky, které který pracovali, ať už dělali třeba v Mostě přímo nebo, nebo různé činnosti. Takže uh, byly tam, byly tam holky, které pracují. Teď si myslím, že, že asi tři jsme, co pracujeme. Dobře, to jsme zabrouzdali zase k nějaký té budoucnosti, kterou člověk pánuje. Nicméně, bavili jsme se o tom, že si teda nějakým způsobem studovala a teď otázkou, jak se vlastně Propracovala až do toho Ačka. Jak se tam vlastně probojoval? Bylo to těžké nebo jak to probíhalo. No, ono to šlo tak nějak jako postupně. Uh, nějakým způsobem vlastně uh, to tak vyplynulo, že že najednou uh, člověk musí už přejít uh, do té do kategorie toho Ačka a potom je na něm, jestli, jestli se, tam, se tam chytne nebo ne. A já jsem se snažila co nejvíc na sobě pracovat a zlepšovat a, a nakonec to vyšlo tak, že, že vlastně téměř hned, co jsem do toho Ačka přišla, že, že jsem tam začala chytat a dostala jsem šanci a, a trenéři, trenéři mi dali tu šanci, což je hodně důležitý. Za, za, což jim musím poděkovat a, a potom, potom, vlastně už jsem tam chytala až, až do no. teď. No. mi to trošku zaráží, možná do toho stoupím a budu možná znít, že i v sportu trošku rozumím. Nicméně <laughs> vím tady vlastně od kluků fotbalistů, že dostat se vlastně do Ačka není tak úplně jednoduchý. Ano, je tam nějaký určitý věk, kdy v dorostu už nemůžu zůstat v dorostu, musí se posunout tak. nějakým způsobem dál. To znamená, jsou z nějaký zpřátelný další fotbalový kluby, kam je buď posíláme, anebo je opravdu tak dobrý, že ho vezmu teda opravdu do toho Ačka. Ale tak, jak jsi to i právě dělal ty, tak to zní jako, že rovnou jdeš do toho Ačka a až pak teprve si ukáže, jestli, se, jestli uspěš nebo ne. A ty jsi tam byla docela brzo, jestli se nepletu. No, já už jsem tam asi v 17 letech začala vlastně hrát za Ačko a, a, pak jsem nějak tam začala tak chytat, no. A ale... už je to docela dávno, tak už ani nevím, ale... <laughs> ale je to tak, teda, že automaticky ten člověk v tom určitém věku dostane tu šanci v Ačku teda? Uh, většinou tu šanci dostane, samozřejmě potom záleží, záleží, jak mu to vyjde a, a pak jsou další varianty, může jít někam na hostování, uh, případně teď v současné době máme i B tým, takže ty, ty mladší holky se můžou vlastně rozehrát v tom B týmu, uh, takže teď už těch možností je i víc, než, než bylo třeba m, předtím. No. My jsme vlastně předtím ještě B -čko neměli, takže, takže buď jste se chytnul, a, a nebo, nebo s vás třeba poslali na hostování. No. A ty, když jsi přicházela do Ačka, tak to byla druhá nejvyšší soutěž, je to tak? To bylo ještě před postupem. Jo, jo, já jsem tam vlastně přišla v tu sezonu, co se potom postupovalo do, do nejvyšší soutěže. No. Takže to byla moje první, to byla moje první sezona v, v ženách, ta sezóna postupová. No a jak na to vzpomínáš, na postup do Interligy tehdy? Tak to jsem byla ještě mladá a všechno pro mě bylo strašně nový a, a bylo, to, bylo, to, všechno samozřejmě ta házená, byla rychlejší najednou při, při přesunu těch dorostenek a, a, samozřejmě vyspělejší hráčky a lepší střelkyně a všechno bylo takový nový, takže, takže pro mě to byl samozřejmě skok, ale, ale nakonec ta sezona dopadla nejlíp jak mohla, my jsme vlastně vyhráli, vyhráli jsme první ligu, v Hazeni je to první liga a potom je nejvyšší soutěž, tam se to čísluje trošku jinak. A, takže jsme vyhráli první ligu, potom jsme vlastně porazili Jindřichu v Hradec z baráži. A v té době se ještě vlastně hrála baráž na, na dva vítězní zápasy a, a postoupili jsme do nejvyšší soutěže, takže pro mě to byl nejlepší možný začátek, který mohl být. A když jste byl, postoupili, bylo ti ještě 17 nebo už 18? To už mi bylo asi 18. Já se ptám kvůli oslavám. <laughs> Já myslím, že už mi bylo 18. no, <laughs> no to, to, se náslává. i v 17 se dá No, ale tak to bychom tady nemohli rozebírat potom, <laughs> aby to bylo to. Tak jsem... Snad to vychází. jo, dobře, tak jo. A pak ale byla ta první sezona komplikovaná, protože vy jste nemohli hrát doma, vy jste hráli v Lounech. Já si dokonce pamatuju, že jsem tam na pár zápasech si byl Je podívat. Je to pravda, my jsme v... Pak vlastně se začala rekonstruovat sportovní hala v mostě, takže jsme museli uh, trénovat a hrát. Nějaký zápasy jsme hráli v losicích a některý v Lounách, Takže tam začalo zase další dojíždění. A, takže to bylo docela náročné. Samozřejmě uh, doma se hraje líp, takže byly to myslím dva roky, co, co jsme nemohli hrát v mostě, než, než vlastně proběhla rekonstrukce sportovní haly. Takže to byly takové těžké uh, sezóny. Ono i s tím, že jsme vlastně postoupili do nejvyšší soutěže a, a bylo to pro nás nový a ty týmy byly byly mnohem vyspělejší a byly tam lepší hráčky, ale ale i my jsme posílili, takže přišli házenkářky, který, který přinesli velkou kvalitu a, a všechno se tak nějak jako změnilo a a nějak jsme ty dva roky se rozkoukávali vlastně, co jsme neměli ani tu halu a, a potom potom to začalo, no. pak přišel ten přelomový rok, to bylo 2013-14, myslím. 12-13. 12-13. Pravda. Já to tak mám oznámka, <laughs> já jsem si to hledala. To jako pamatuju, ale, ale ne to. Ale... A proto je se v tom podcastu. Připravený dobře. <laughs> jo, jo, ale já ještě bych, než se tady k tomu dostanem, protože to tam samozřejmě taky mám, tak uh, jaký to byl vůbec skok ale z té první ligy do interligy i z pohledu toho, že i to dojíždění, že jo? protože pak jedete někam až na východ Slovenska a to je jako třídenní zájezd skoro. Tak, ona vlastně nejvyšší soutěž házenkářská se hraje spojená uh, slovenský a český týmy, takže uh, a vzhledem k tomu, že většina těch nejlepších českých týmů bylo v té době na Moravě, uh, to, ještě, to ještě bylo veselý a zlín na nejvyšších úrovních, tak... Um, mně vlastně přijde, že nic nebylo blízko, že jsme všecko, všecko, jezdili strašné dálky. A že tady byla snad Praha nejblíž a potom, potom, potom vlastně Písek a pak už Morava a Slovensko. Takže uh, bylo to náročné, potom když člověk jede do Michalovců, tak uh, je to fakt na tři dny. No. Tam, než člověk tím autobusem se dokodrcá, tak, to tak, uh, si přečte hodně knížek. No. No Takže byl prostor studovat. Byl prostor studovat, byl prostor koukat na filmy, číst, tak toho prostoru bylo hodně. No. Jsem tě říct, to už je na letecký cestování skoro, ale... No, jednou jsme to jeli vlakem, ale jinak jsme jezdili autobusem. No. Mm. Ale tohle jsme nikdy neletěli. <laughs> ani v playoff, jako to dělali teď hokejisti? <laughs> Jenom potom na ligu mistrů, ale, ale co se týče naší nejvyšší soutěže, tak to ne. No a tak dostáváme se k té sezóně 2012 13 a ta stála za to, protože tam to byla Interliga, český titul a Challenge Cup, jestli se nepletu, uh -huh. tak jak vzpomínáš na tu sezónu? Uh, tak to je asi nejlepší sezóna v kariéře a je to proto, že když člověk poprvé něco vyhraje, tak prostě ten pocit uh, toho, že něco poprvé vyhrál, to ve vás zůstane už vlastně navždycky, takže, takže to byla přelomová vlastně sezóna nám se v té sezóně povedlo úplně všechno a, a, vyhrát evropský pohár, to, to, se vlastně asi žádnému českému kolektivnímu týmu nepovedlo, takže to byl strašný úspěch a, a, vzpomínám na to moc ráda, byla vyprodaná hala, ještě se tam museli i doplňovat tribuny, takže to byla narvaná úplně, takže to bylo skvělý. No. A jako v té době už si i zároveň pracovala, nebo se zatím věnovala tomu? To jsem, to jsem ještě nepracovala, ale to jsem ještě chodila do školy. Jo, tak to jo. Já jsem si říkal, jako, jaká je motivace potom jako pracovat, když člověk vyhrává takové věci. Říkám si říkám, tedy, já nevím, jestli chci jako ještě pracovat. Musíš. Já vím, no. <laughs> Dobrý, ale to zatím bylo ještě v rámci studia, to takže, bylo, takže to, to, to byla tak krásný studiál. období, člověk se nechtěl spíš učit. To je pravda. <laughs> a tam to bylo vlastně v tom Cupu, jestli si to dobře pamatuju, tak to bylo, že vy jste ty zápasy obraceli hodně v těch domácích odvetách, i ten i ty postupový. Je, je to tak? Já myslím, že i semifinále, i finále jsme vlastně prohráli venku mm -hmm. a potom jsme, potom jsme to obraceli. No. A čím to bylo? Je opravdu hodně znát, třeba to domácí publikum nebo to určitě, domácí prostředí. Určitě, jako, je, to, má to je to velká výhoda, a. Potom najednou se vám něco podaří, pár, pár vlastně situací se vám podaří, chytnou se ty lidi, uh, začne tam být skvělá atmosféra, úplně vás to nabije a, a pak už pak se vám začne dařit všechno a najednou se dá prostě vázený uh, otočit uh, i, i několik gólů. No. Na, na to finále to opravdu vypadlo, jako, že ta hala spadne, já si to pamatuju, já jsem tam byl a to bylo <laughs> jako neuvěřitelné. To musím říct, že klubu dolů před fanouškama. Já se budu muset někdy přijet podívat na nějakou házenkářskou, jak to tam vlastně vůbec je. No, já přiznávám se, já jsem na žádném takovém zápas ještě nebyl. Já, si panu, myslím, já jsem poprvý na ženský házení byl v Lounech právě, když jste hráli mm. tu první sezónu. Uh, s jedním kamarádem jsme takhle obráželi všechny sporty tady, on měl takový horší období, on se v tom najde, když to bude poslouchat, <laughs> tak jsme to, tak jsme krom toho, že jsme vypili hodně piv během toho měsíce, tak jsme oběli všechny sporty, které se hrály v Ústeckém kraji a když jsme přijeli poprvý na ženskou házenou, tak jsme jako byli úplně v šoku, jak je, jaký je to maso, že to prostě, to, jako i hokej je proti tomu nic pro mě, aspoň jako v mém pohledu teda tehdy. Ještě tak nevím, říkáš, jestli... se na to měl vážně někdy podívat. Měl, měl. <laughs> jako, jestli že... máte je... rád bojový sporty. <laughs> já si, jako, já si jako pamatuju, že to, že tam nějak, teď nevím, jestli od vás nebo od soupeřky se tam nějaká hráčka zranila a ty začala tam breče a to a říká, co to je tohle, jako. Já nevím, jak je, jako jestli vy se na to taky pak díváte takhle, jako s, s holkama, že, že, vám to přijde tvrdý, nebo vám už to přijde jako automatický. A už to přijde normální, ono, když to děláte každý den, tak už vám to přijde normální, ale je pravda, když třeba přijde se někdo podívat na hazenou poprvé, tak si řekne, co to je, proč je to tak jako drsný, že tam jsou, jako běhají tam holky a, a poté tak pak se tam tak perou jako a, a tahaj a podobně, takže je pravda, že, že to říká hodně lidí no a musím říct, že hlavně v tom poli pro nás třeba zase až tak ne, tam v té bráně vás ohrožuje maximálně ten míč, ale, ale vlastně je to ještě ta, to nejmenší zlo, protože opravdu to, co musí snášet holky na hřišti a, a jak se tam bránějí, tak to, to je hodně tvrdý no to, to mě vůbec vlastně neláká. Hlavně ty souboje pak na tom brankovišti, ne? Tam to musí být úplně jako... Určitě, tam je i spousta jako faulů, který, který, ani nevidíte, ani je nepostřehne rozočí. To jsou různý skryté fauly a různý zatáhání za dres a, a, samozřejmě taky používáme, používáme lepidlo, takže s tím lepidlem to se taky dá, dá dělat dost. No. Tak a teď zase trošku pro lejky. Na co potřebujete lepidlo? <laughs> No, tak aby se nám vlastně líp držel míč a aby se, aby se dobře chytal vlastně do jedné ruky, tak máme, máme hazenkařské lepidlo, je to přímo proto uspůsobený. A, a tak vám to tak hezky drží na té ruce ten míč. No. A to máš jako u sebe nějakou tubu? Je... Uh, holky si to většinou dávají na, na, na botu, uh, takhle z boku na botu. Uh, a na lavičce máme takovou tubu. No. Mm -hmm. uh. Ale to se pak neodlepíš <laughs> když si člověk jako like hodí s tím míčem, který je úplně totálně nalepený, tak většinou skončí někde na zemi jako takový klepák. No. Že, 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 fakt, když si to člověk vyzkouší bez toho, aniž by na to byl zvyklý, tak, tak mu nejde ani hodit s tím, jak je to nalepený hodně. Dobře, takže v poli se tam hodně mydlej, jsem teda pochopil. Mě by, zajímal, mě by, zajímaly jaký ty skrytý fauly, protože jako když, než byl VAR ve fotbale, tak prostě všichni si říkají, jaký to, že při standardkách prostě tam jako to, dupneš na nohu a tak. Dneska už se to jako vymítilo díky VARu, ale u vás jako věřím tomu, že to tam je pořád jako ve velkým. Jo, tak my žádný var nemáme, takže žádná, žádná vlastně opakovaný záběry tam nejsou a, a ty rozhodčí furt jsou jenom dva, takže nemůžou samozřejmě stíhat všechno a, a když vlastně jsou holky na tom brankovišti a tam je vlastně jedna pozice, pivot, který přímo vlastně je mezi tou obranou a, a tak se tam proplítá, tak ten, ten tam toho schytá dost. Takže různý tahání, štípání, škrábání lepidlo do vlasů a tady ty věci, to se tam děje podle mě úplně běžně. No. Já jsem se na tohle to chtěl zeptat. Na to jsem právě jako narážel. To znamená, že jedna věc je, že jsem pochopil, teda, že podobně jako v hokeji, brankář má nějaký své prostor. Je to trošku chráněný, dá se říct trošku. Je to prostě nějaká svatyně, do které prostě už se po případě píská, když se něco jako děje. Tak, tak. V pole je to mnohem drsnější, tam je to teda dovoleno víc. Nicméně, co všechno si házinkářky jsou schopný v rámci té hry dělat? Krom teda, OK, lepidlo do vasu, Vadí to vůbec vlastně? No to je hodně nepříjemný. potom dostat to lepidlo z těch lesů. No dobře, to ale to je až po zápase, ne? Tak to je pravda. Jako na výkon to nemá zase takový vliv? <laughs> na výkon ne, na výkon ne. Ale dostat to potom, to je na nějaký olejček. no. <laughs> dobře, a co, co, co ještě si tam jako děláte? Tak různý strkání, šťouchání, tahání, to jsou takový Ty klasický jsi... tahání za dres. Řekla jsi štípání? No, to taky se dá. No. Počkej, jako štípání, jako, jakém, jako, že jako... No, taky. <laughs> To, to jsou věci, které ten rozhodčí nikdy nemůže vidět, protože to je fakt jako skrytý a, a, a děje se tam toho za tu sekundu tolik v té házený, že, že to nemůže nikdy postřehnout. Protože mě by nenapadlo, jako OK, tak hraju, jsem soutěživý, dobrý, poštuchování loktem postrčím a tak dále, možná nějak kopnu, budíš, ale nikdy by mě nenapadlo, že bych chtěl rozhodit svého soupeře tím, že ho No... <laughs> Ale hlavně tam je těch soubů tolik a toho držení tolik, že já jsem vlastně měl hrozný problém jako poznat, co je faul a co není, protože... Tam se spousta věcí jako stane náhodně, takže... <laughs> <laughs> to, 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 znamená, že rozhočí, to, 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 to musí být strašná řeho, ale teda být rozhočí. Já jim to vůbec nezávidím. Ten, ten sport je strašně rychlý, dynamický a, a stane se tam toho strašně hodně ve velké rychlosti, že, že ty rozhočí to má jako strašně těžký. No. To musím říct, že obdivuju, že, že to vůbec všechno stíhá. A, a, samozřejmě potom si člověk různě na ty rozliční stěžuje a podobně a, a, má nějakou třeba křivdu, ale musím říct, že když se na to uh, člověk koukne s chladnou hlavou, tak vůbec to není lehký. No. Teď mě jenom napadá, když víme, co dělají holky. My si musíme pozvat do podcastu určitě i uh, nějakého chlapa z házenkářů. Abychom jsme zjistili, jestli taky štípu. Mě by to zajímalo. No, jak někoho z <laughs> možná, možná, se jenom tam chodí, chodí někdy koukat i na mužský házenkaře. Taky, taky. Chodím na losice. No. Když bys to porovnala a ženy a chlapy? tak je to úplně jiný sport, musím říct. Mužská a ženská házena. Ani se to vlastně moc nedá porovnávat, je to, je to, fakt úplně jiný. Je to samozřejmě daný těma dispozicema těch chlapů, protože ta házená potom, potom vypadá úplně jinak. Oni samozřejmě jsou mnohem dynamičtější, ten výskok je mnohem vyšší a, a všecko mají větší sílu. Takže jsou to takový dva podle mě trošku jiný, jiný, jiný sporty a, a je to fakt rozdíl. Já teda samozřejmě radši koukám na chlapskou házenou, Uh, ale je to má, podle mě má obojí nějaký, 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 výhody. Uh, myslím si, že ta ženská házená je víc kombinační uh, než třeba ta chlapská, protože uh, u toho chlapa opravdu stačí, když má dobrý jedna na jednu, vyskočí, vystřelí z dálky a, a ten gol dá. No. A když bychom to vzali teda zase na tu ženskou stranu, to znamená, že nějaká uh, psychika uh, holí hraje tam nějakou velkou roli? To si taky myslím, že, že je velký rozdíl. Že, uh, myslím si, že to i poznávají trenéři, třeba kteří uh, trénovali chlapy a teď třeba přešli do té ženské složky, že, že s těma ženskými se musí úplně jinak trénovat a, a, a musí se na ně mluvit úplně jinak a, a celkově to fungování těch žen je, je jiný. a, a to si myslím ale, že ve všech, ve všech kolektivních sportech a dost se to i vlastně trenéři to i dost zmiňují, že, že, je opravdu rozdíl mezi těma ženskými a chlapama. A no. ty jsi v podstatě zažila hodně trenérů v Mostě, tak narazil právě někdo, protože tam byli i trenéři, tuším, který přišli z mužský házený, možná i ty současné. je to tak? současný trenér vlastně Tak to, to tak i byl někdo třeba za tu dobu, kdo právě jako tady v tom ohledu narazil, že prostě to jako nezvládl tady ten přechod? Ne nemusíš s... jmenovat. <laughs> Já si myslím, že se nakonec nějak přizpůsobili vždycky, ale myslím, že i současný trenér pochopil, že, že trénovat žensky je trošku něco jiného a že se s nimi musí jednat a manipulovat trošku jinak než, než s těma chlapama. Ano. A je to pak takový to, že ve fotbale, že pak ta rada starších z toho týmu jde za tím trenérem a řekne: Hele, trenére, takhle ne. Prostě trénuje moc, my jsme unavený nebo něco. A je to takhle i u, u holek, která házený? A, tak u nás je to tak, že, že kapitánka, což je u nás nejstarší hráčka v týmu, tak, tak vlastně je nějaká taková pravá ruka toho trenéra a vlastně komunikuje jak, jak s holkami a všetně, tak právě s tím trenérem a domlouváme se tady na těch věcech přes ní. No. No, každopádně, kolik jsi zažila trenérů? Nebo tak jinak možná. Hodně se tady mluví o trenérech. Měla jsi trenérku někdy? No, tady v Mostě ne. A v reprezentaci asistentku trenéra jsem měla, no. Takže dá se říct, že v házení spíš fungují hlavně trenéři, než by trenérky teda. Přijde mi, že asi je víc chlapů než než ženských, i když v poslední době se to začíná trošku vyrovnávat že teď už do toho promlouvají i, i, ženy, ale, ale je pravda, že tady v Mostě se měla jenom chlapinu, no, trenéry. No a vy jste totiž přicházeli s dalšíma titulama, titulama a střídali se tam při trenéři. Kolik, kolik, jich bylo? Bylo jich dost už. Teď ani nevím, nebudu střílet žádný čas, ať na nějakého nezapomenu, ale, ale vystřídalo se tady hodně trenérů a musím říct, že každý byl každý byl jako odlišný, každý měl dost uh, jiný pohled na tu, na tu házenou a, a, jiný systém a, a, byli dost rozdílní. No. A čím to je, že se tam tak jako hodně točili? Jestli jsem to pochopil, tituly se vyhrávaly a i když se vyhrál titul, tak se potom přeci jen změnil i trenér. Tak přišla nějaká krize třeba v sezóně a tak přišlo třeba nějaký, nějaký období, nebo i, i, ten trenér se chtěl posunout někam jinam, takže, takže vlastně odešel a šel třeba někam dál. A, takže byly to různé důvody, uh, i když se vlastně vyhrávalo, tak uh, těch, těch, trenérů už tady bylo hodně. A, Teď v poslední době asi ta cirkulace těch trenérů byla největší. Na tom začátku jsme vždycky nějaký ty roky uh, toho trenéra měli díl. Takže Nastalo to až spíš v tom pozdějším období, no, že se že začali hodně točit. A ty jsi to zmínila, že uh, vlastně měli hodně rozdílný pohled na házenou, ale vlastně vám to pořád jako fungovalo k těm dalším titulům. Tak uh, jak bylo vlastně těžké se jako přeorientovat na ten jiný styl házený, nebo aby to do vás ten trenér dostal, a přitom stále byly ty výsledky? No já si myslím, že v Mostě je to hlavně daný hodně tím, že to jádro toho týmu zůstávalo furt stejný. A byly tady vlastně hráčky, který tady vydrželi hodně let a to, to pevný, silný jádro je podle mě na tom to nejdůležitější, proč vlastně to furt fungovalo, ať se měnil trenér, měnil se systém, přicházeli třeba noví hráčky, ale, ale ten základ zůstával furt stejný a, a nějakým způsobem se to vždycky přes to jádro utáhlo a, a k tomu titulu se došlo, no. Ale zase ten, to jádro už mělo zažitý nějaký styl té házený. Tak jak my to, jsme jak... hodně přizpůsobiví, tak my se, <laughs> my přizpůsobíme čemukoliv, jakýmkoliv m, tréninkovým metodám a já myslím, že, že s tímhle nemáme problém, že že uh, vždycky jsme stáli za tím trenérem a, a, a snažili jsme se uh, dělat to, co nám řekl, a, a, a věřili jsme, že to je pro nás to nejlepší a šli jsme za ním. Takže ať to byli klidnější trenéři nebo trenéři, kteří třeba víc poskakovali na té levice, byli víc impulzivní, tak nějakým způsobem jsme se k tomu vždycky přizpůsobili a, a, a fungovalo to. A jaký typ trenéra tobě nejvíc vyhovoval? Jestli nějaký právě co skáče po té čáře nebo naopak nějaký kliděv? Já musím říct, že mám radši, když ten uh, trenér s tím týmem žije a když tam vlastně ku podivu teda já jsem spíš klidnější i v té bráně, i celkově. Uh, ale co se týče trenéra, tak spíš preferuju ty trenéry, který, který tam opravdu skáčou na té na levice a žijou s tím týmem a, a dávají tam do toho ty emoce, no. což, což je takový paradox. No. Takže házenkářský Petr Rada. <laughs> no, to už je moc. <laughs> <laughs> já se ještě možná ale zeptám na to tvrdý jádro, jak jsi říkala, že se vlastně dlouho drželo, jestli si i teď stále teda drží. Uh, je to těžký udržet to jádro? Dostávají ty holky nabídky? Nebo i ty dokonce dostáváš jako nabídky jako jít i nikam jinam? Určitě, určitě. S, I já jsem měla spoustu nabídek, uh, hlavně teda dřív, uh, když jsem mohla odejít, ale, ale vždycky byla nějaká situace, která uh, kvůli který jsem tady zůstala v Mostě a, a, a vůbec toho nelituju, že jsem nakonec vlastně do zahraničí nebo A jsem vděčná za to, že, že jsem mohla být u, u té vlastně dá se říct dlouhé éry toho Mostu, takže uh, holky určitě taky dostávaly spoustu nabídek, ale a nakonec vždycky převáželo něco, proč tady zůstaly a, a Myslím si, že to bylo hlavně tím, že jsme byli dobrý kolektiv vždycky, každý rok, a, a strašně nás to bavilo. Každý trénink nás společně bavil a, a tak nějak jsme si to užívali. Takže myslím si, že ten tým hlavně vlastně udělal to, že, že tady ty holky zůstávaly a neodešly. A ty jsi zmínil, že jsi dostávala nabídku i ze zahraničí, teda? I a ze opravdu ti nikdy jako nenapadlo, hele, já to chci, prostě vidím to i v jiných sportech. jak Jakmile dostanu do zahraničí nabídku, tak už je nějak jako postup dál. Uh, tak vždycky to bylo v nějakém období, kdy, kdy úplně se mi odejít nechtělo. Buď jsem zrovna nastoupila na vysokou školu, uh, nebo jsem právě nastoupila už do práce a, a nechtěla se mi to opouštět. Uh, takže byly to spíš takovéhle důvody, proč uh, v té době jsem vlastně neodešla. A, a byla to i nějaká vidina vlastně toho, že se v Mostě uh, každoročně hrajou evropské poháry. Uh, potom jsme vlastně hráli i Ligu mistrů, takže. Hmm, takže to byly asi takový ty hlavní důvody, proč, proč jsem zůstala v Mostě. spíš jako napadá, protože jedna věc je, že hazenkářky u nás, jak si sama zmiňovala, není to sport, u kterého by se ten člověk úplně ideálně uživil, ale jestli tomu správně rozumím, třeba v nikde v zahraničí to možný je. Určitě jo. V těch nejlepších ligách, pokud jste hodně dobrý a dostanete se, dostanete se do těch nejlepších soutěží, tak tam si myslím, že, že se dá uživit. A proto mi přijde jako logická otázka, jestli ti právě nikdy nenapadlo, tyjo, abych se tím mohla možná úplně jako živit a dělat jenom tohle. Uh, už opravdu v té házení musíte být jako hodně dobrý, musíte být top a dostat se do těch top týmů a, a myslím si, že, uh, že tam úplně k tomu jsem se nepřiblížila, takže... Uh, takže byly to, byly to týmy, kterými nabízely podobné podmínky jako tady v Mostě, a, a takže nebyl důvod vlastně, proč odejít. No. A jaká nejzajímavější nabídka teda byla na stole? No asi, asi no, v Lubláň asi, no. Jsi se řekl tak tajemně, jako která byla na stole. No? No. Jak kdyby to byl tajný kufřík, který si musí otevřít jednou a víckrát to se, nejde. To se říká ve sportovním prostředí. Dobře. No a než, než ještě teda odbočíme od, od těch titulů v Mostě, tak jak na ně vzpomínáš vlastně na tu, na ten poslední jsme vzpomínali, vzpomínali jsme na ten, ne, tam jsme vzpomínali spíš na ten Challenge Cup, ale i na tu první sezónu, tak těch osm mezi tím, tak jak, jak to? Máš vlastně, když si jako na to budeš vzpomínat, tak rozpomeneš si fakt jako na každý ten konkrétní, na to konkrétní finále, nebo už se to trošku slejvá? No, tak to asi, to asi ne, to asi si nespomenu takhle úplně konkrétně, že bych si pamatovala výsledky, nebo koho jsme porazili. Spíš mám takové vlastně vzpomínky na to, že ono se vlastně furt měnil systém playoff, že některé sezony jsme hráli vlastně nadstavbu, což je třeba podobný, jako co se teď hraje vlastně ve fotbale. Uh, někdy jsme hráli vlastně na tři vítězné zápasy, někdy se hrálo na dva vítězné zápasy, teď v poslední době se hraje vlastně pohárově, už jenom doma venku na skore. Uh, takže spíš vzpomínám tady na ty série, uh, kdy jsme vlastně otáčeli třeba zastavu 2-0 na 3-2, takže uh, finále se sláví, takže spíš mě na, napadají tady ty, tady, ty vlastně, uh, tady ty finále. No. A jaký je třeba za těch uh, 10-11 let jako největší rival, který ho máte? Je to Slávie, která vás jako jediná dokázala vlastně porazit? Já si myslím, že to byla vždycky Slávie, no. Určitě. Je možný, že se to třeba časem změní. Teď se hodně zlepšuje Kinchvart a, a uvidíme, jak to bude vypadat dál. Ale, ale, myslím si, že když se podívám do minulosti, tak, tak určitě to slávě. No, mě by zajímalo a myslel jsem, že tam teda Martin trošku jako míří. Ty oslavy jednotlivý. Jestli tam si jako rozpomeneš něco zajímavého, co se třeba událo, ne všechno se oslavovalo na reslu, že jo? Tomáš je specialista na oslavy. On se vždycky všech ptá na oslavy, takže ano, teď je tvůj prostor, v se Já to oslavy. mám rád, jako to je hodně oslav, tam se muselo udát něco zajímavého, nějaká Z zajímavá historie. Zatím jsme probírali pohár v Popelnici, Samir Merzič v Popelnici, co tam bylo dál? No, bylo tam to Ještě hodně, tam no. bylo něco. Ne? A když, když, už se naslovoval pohár, tak to byly svatby, skoro zrušený svatby. Jo, ano, tak. <laughs> <laughs> tak. jak to tam jako probíhá, jako euforie, něco zajímavého? Stalo se někde nějaký snad v vozovkách průšvy, který už teď může vy, vybublat ven? <laughs> něco hodně starého, jo. A já nevím, no, nějaký zničený lustry asi byly, ale jako nic úplně, že bychom nějak udělali něco hroznýho, to asi ne. A nějaký rekord, kolik hodin v kuse se třeba slavilo nejdýl? Tak měli jsme tady spoluhráčky, které jeli třeba tři dny v kuse, to, to určitě o. Hmm. Já jsem chtěl říct slušňačky, ale když <laughs> je lustry, ale asi jedou tři, tři dny v kuse jet, to není úplně jednoduchý výkon teda zase na druhou stranu. Záleží jako v jakém tempu ještě teda. Ale dobrý, tak pojďme se podívat na repre. Uh, dobře, tak po, já jsem teda chtěl ještě přistoupit nejdřív a, k té lize mistryň a k těm evropským pohádům. Uh, jak to bylo s tou ligou mistrů? Vy jste vlastně uh, uh, se tam snažili dlouho probojovat, ono to bylo i skrz nějakou infrastrukturu a tak jako složitý, tak jak to tam bylo všechno? Protože ty jsi zmínila, že to byl taky jeden z těch asi snů, který jste si tady splnili. Tak ta házenkářská liga mistrů, je to strašně složitý se tam dostat, protože vlastně vítěz České ligy nemá, nemá přímo zajištěné místo v lize mistrů. V té házení je to, je to komplikovaný. My vlastně v tom prvním roce, to bylo 2019 myslím, když jsme hráli po první ligu mistrů, tak jsme se tam dostali přes kvalifikaci. To byl vlastně kvalifikační turnaj, ten se odehrál tady u nás v Mostě. Takže tam vlastně ze čtyř týmů postupoval jeden do té ligy mistrů. Jinak zajištěné místo mají vlastně týmy z těch nejlepších soutěží evropských, takže Německo, Maďarsko, Francie, to jsou, to jsou asi ty nej, největší soutěže. Ale, ale pro nás tady z České republiky je to, je to strašně složitý se tam dostat, takže to byl strašný úspěch vůbec, to, že jsme se do té ligy mistrů dokázali, dokázali vlastně kvalifikovat. A, a potom samozřejmě samotná ta Liga mistrů uh, je to strašně finančně náročný, vůbec to není jako ve fotbale, kdy, kdy z toho ty týmy mají ještě obrovské finanční příjmy, ale ale tady, tady jenom jenom přihláška a, a ty náklady, uh, to se vám vlastně vůbec nevrátí v té v házenkářské lize mistrů. Takže uh, i co se týče sportovní haly, ta, ta hala vlastně musí splňovat nějaké parametry, musí tam být vlastně hlediště na obě strany, musí mít nějakou minimální kapacitu a proto vlastně jsme hráli na, na zimním stadionu v Chomutově. Takže mm, pro český tým je, je strašně, strašně těžký se do ligy mistrů dostat. A ta úroveň hráčská? Úroveň je taky, taky úplně někde jinde. Vlastně ty týmy, které hrají ligu mistrů, jsou složený z reprezentantek všech zemí a, a to my samozřejmě tady v Mostě nemáme, my, my tady máme české reprezentantky ale, a potom třeba doplněný zahraničníma hráčkama, ale, ale, ale opravdu tam, tam každá hráčka v těch týmech, co hrajou ligu mistřin, tak jsou vlastně reprezentantky. No. Takže opravdu to nejlepší, co, co běhá na hřištích. Jsi zmínila ten zimák v Chomutově. Byl to zážitek třeba zahrát si v, takovém takovémhle jako obřím prostoru? Přece jenom je to něco jiného než ta sportovní hala. Je to něco jiného. Samozřejmě je těžký ten zimák vyprodat, takže, takže v tom prvním roce tam chodilo ještě docela hodně lidí se na nás dívat, takže, takže to bylo moc pěkný, když, když jsme hráli třeba s GRM, vlastně, tak, tak tam bylo dost lidí na zimáku, ale ale potom, když jsme hráli tu ligu mistrů po tak, tak ta návštěvnost nebyla taková. Samozřejmě v tom velkém zimním stadionu se, se, ty lidi ještě líp ztratí, takže ta atmosféra byla hezká, ale nebylo to, nebylo to jako u nás ve sportovní hale. No, je škoda, že, že, jsme nemohli hrát u nás, ale, ale takový jsou pravidla, tak to nešlo. No. A pocitujete taky ten rozdíl, že když nejste teda ve vlastní hale, hrajete třeba tak na zimáku v Chomutově, že to máte pocit, že kdybyste hráli prostě všeobecně venku? Je to, je to spíš takový, jak když člověk hraje venku. No, vlastně, a není na to úplně zvyklý. My jsme tam vždycky otrénovali pár tréninků, ale, ale vzhledem k tomu, že se tam musel dávat povrch a, a udělat všechny vlastně změny a oproti tomu, když je tam, když je tam vlastně kluziště, tak, a, tak jsme tam ani neměli těch tréninků moc, takže úplně jsme si na to ani nemohli vlastně jako zvyknout. A je, to, je, to, takový těžký. No. A samozřejmě i ten kontakt s těma lidma jsou dál, všechno je to takový, takový obrovský. I, I, ty branky vlastně jsou, jsou, v prostoru, to je taky rozdíl třeba pro ty hráčky, že, že tam není hned za ze nima zeď. A, a, takže celkově, celkově, to působí úplně jinak. Je to fakt spíše, když člověk jede hrát někam ven. No. Ty jsi zmínila, že u těch soupeřek byly většinou hodně kosmopolitní ty týmy a hodně reprezentantek tam. Ale vy teď letos jsme, jste tam měli taky jako docela hodně cizinek. Na, jestli si dobře pamatuju, jak dřív to byly většinou akorát slovenky, ale letos jste to tam měli taky přece jenom trošku víc mezinárodní ten tým. to jsme to měli trošku pestřejší. Měli jsme tam jednu litevku, jednu polku, jednu maďarku. Uh, a i vlastně příští rok zase přijdou, uh, přijdou nějaké hráčky ze zahraničí. Uh, na začátku to právě bylo postavené tak, že uh, vlastně taková nějaká koncepce toho týmu byla postavená na tom, že, že to bude hlavně na, na českých a, a případně slovenských hráčkách. Uh, teď už se to trošku mění, protože uh, ten trh s těma házenkářkama je, je úzký a, a, a je to těžký uh, sehnat nějakou, nějakou dobrou dobrou mladou házenkářku, takže, takže teďkon už vlastně se naše vedení snaží najít i, i, i vlastně cizinky a, a, a aby ta kvalita šla, šla nahoru i tady tím způsobem. No. Takže je to trošku jak v hokeji, kde taky se snaží ty kluby hodně sáhnout už do zahraničí, protože přece jenom ten je to český to tak. trh není takový. Je to tak, je to podle mě dost podobný. Právě jste doposlouchali část podcastu pod jižní tribunou, která je volně přístupná na podcastových platformách a sociálních sítích. Celý díl najdete vždy na herohero.co lomeno pod Jižní tribunou.